Ahoj, ahoj, tady Honza. Vítám všechny u další epizody, tohle by mělo být číslo 23, pokud se nepletu. A nás čeká nějaká další práce. Jednak tady ještě jedou ty, jižně. A ty za chvilku pojedou teda, teď ještě. Ne, ale tady za chvilku bude růst dokončený, takže se začne sklízet. Budete sklízet a zároveň prodávat, protože samozřejmě naše flotila bude jezdit na hranice s obilím, takže z těch peněz není úplně ideální jako toho nějak hromadu utratit. Nicméně třeba za minulý měsíc jsme v součtu i s nějakýma jako úrokama a splátkama, tak jsme jako na tom relativně dobře tenhle ten rok. No, celé měsíc je zhrává zrovna v pohodě, ale je to takový dost napnutý a dost natěsno, ale samozřejmě máme, čím víc máme lidí, tím lepší pro nás a lidí tu do práce jezdí hodně. Já mám, že jsem minule zadával výstavbu tohohle baráku, takže tam se to pomalinku dělá, to byl úplný konec epizody. Na tom se pracuje a když už jsme v tom, tak určitě budeme potřebovat zadat tadyhle ty památníčky. Ten jde jako kam tenhle ten člověk. Jo, to jsou ty, co chodí na, ty, co chodí na tu pilu. Jasně. Dřevo máme dost. On to občas dokonce i odjede někdo prodat. Teď teda samozřejmě, když se podíváme na nějakou ekonomiku a tenhle ten rok jako na export zdrojů, tak vždycky z toho dělají 2000, jo. Že odvezu to samý v oblečení, tak mám jako 100krát tolik, takže vždycky nejsou dobrá jako. Vždycky nejsou dobrá, dobrý způsob, jak zase zachraňovat ekonomiku, nebo jak vydělávat třeba. Zároveň já jsem přiděloval vlastně tyhle ty dva stroje, no tyhle ten úsek k tomu, že by to třeba jako výhledově mohli dodělat, což nás taky čeká a mě. A já teďka ještě tady v tom pomalém módu budu sledovat trochu prachy, snažit se, že minule jsem byl takový jako překvapený, že mi to nevychází. To je takový jako strašná legrace, že já když se koukám na to video, na ten záznam, tak to vidím. Úplně jako jasně a v klidu a pak. A přitom jako když to natáčím, tak jako cože a já jsem úplně slepej, takže uvidíme, no. Nicméně, tady máme nějaký výška terénu 39, to je 40 metrů, dejme tomu. Já potřebuji podejít tuhle silnici. A pokud to mám někam odvíst, tu kanalizaci, to bude tak nějak tam, tadyhle. Zatím se to jmenuje pracovně Kiraruš, můžu tomu začít říkat Jablonec, když tam bude přehrada, to nic se nevypustí z plašky, ale když co, my víme. Uvidíme, jak jsme na tom. Tady bude potřeba určitě nějakou přečerpávací stanici udělat. Někde. Tady je 32 metrů. Jo, tady jsme relativně dole. Ale je 18. Tady je 5. A máme 0. Já bych jako ideálně tenhle ten úsek celé odsud potom dozadu, tak postavil jako v jedno. Takže já zkusím teďka naplánovat, si tady načrtnout tu trasu na ten terén. Tady je 39. A myslím, že tady u těch kolejí no, ono to bude další udělat takhle, jakože nebo tadyhle někde v této oblasti, tady dole, tady budou čerpadla podle toho, jako jak to vyjde tady na pokrytí. Tady někde budou čerpadla prostě, jo, v této oblasti plus minus. To je 35.
35 my budeme schopný dojít. Na 25. Tady můžeme jít klidně pod polema a pod cestama, to vůbec ničemu nevadí. Tak. Tady jsme takhle mohli líznout ten kopec. Tady je problém s tímhle tím údolíčkem, že tohle je vlastně údolí. Já stejně chtě nechtě, budu muset tadyhle, tak to taky vidíme. Takže tady je kde ta cesta. Takže sem projdem. 25. Takže takhle. Takhle. Tudy povedou rovry, to je těch 10 metrů. A odsud by bylo ideální ty trubky dotáhnout už jakože rovnou sem na tunel. Přímej, no nechci tomu říkat ropovod. A nabízí se takový jako jiný slovo s tím, vod. Uvidíme. Uvidíme, jak tenhle ten plán bude jako proveditelný. Dám sem, případně není problém tady prostě v této oblasti těch pump postavit víc. No ale zatím potřebujeme jednu. Potřebuješ správný sloup. Jasně. Tohle jde dolů určitě. Tohle taky. Teď je otázka. Jinak jako klasický sklon, jako jestli to není moc malý sklon. Klasický sklon, teďka nevím, jak kanalizace, odchá odvodnění. A jako kdo to neví, tak dělám inženýra a projektanta. Tak minimum odvodnění je 0,5%, což je jako 5 metrů na 1 kilometru. Je to, že já si tady jako nakreslím tohle? Není od té mojí práce zase tak jako úplně vzdálený. Sice teda neprojektuji jako kanalizaci. To napíchneme do tohohle. Ale nějaký takovýhle podélný profil je jako klidně celkem realistický. Jestli to bude samozřejmě fungovat v té hře, je otázka. Takhle, když ještě kouknu, jestli to z toho jako nikde nečouhá, ta roura z toho terénu. Čouhá. Tady. Tady čouhá trochu ven. A se vyjedeš jako upravovat tu rolu. By nemuselo být úplně špatný. Vzít a trošku to dorovnat a dosypat. Já ono to nejde, že potom jsou ty dráty. A zase tady to není tolik hoší.
Tak, ukaž se. Jasně, a tamhle to nemůžu upravit. A případně jako přes cheat mode to tam jako těch dotáhne, protože mě to jako jo štvalo. Tak a schválně, kolik tahle ta věc? Tak F1. Tak. Kolik tahle věc bude stát? A tohle. Tadyhle ta pumpa. A je to fakt budu stavit takhle po částech, jasně. Jo, tohle je ta nejdelší potom. No takže dohromady tohle ta věc. Polikám 6, 5, 12, 12, 50. Hodně štěrku a hodně panelů. No ale ty panely já jsem počítal kolik, jo? Tady 200, bez 10, jo? 200, s tímhle, s tímhle to dejme tomu 200, to se zaokrouhlí, že? Tady je, to je akorát ocel, že? A ty součástky, to je ta pumpa, to je další, dejme tomu 100, to je 300. 400, no, jakých 500 tun. To je jako 20 tisíc. To není tolik. Tady bude nula. Tak, a tohle to máme naplánovaný. Tohle to dovezte dřív. Je vůbec nějaký stroj tady? Zrovna tenhle ten bulldozer. Tomu to potrvá hodně dlouho. Ale jako bono zase, jak se říká, není úplně kam spěchat. S ohledem na to, v jakém stavu se nacházíme a cože to tady teďka plánujeme, tyhle vozítka. Já tady nic stavět teďka nebudu, upravovat terén. Přes to pole prostě. Ale to je dobrý, kupu, že jsem se vyhnul i budovám. Ne, že bych na to nějak jako extra hrál, ale je to příjemný. To je tady potřeba bednění, no jasně. No. Pracovníků tam vždycky bude maximálně 26. Bude to mít nízkou prioritu na silnice, je relativně důležitější. Což zní jako divně, ale je to tak. Tak a tady nám konečně chybí desky, takže... Což znamená, že sklad jsme vyprázdnili. Prýsklad můžeme zbourat. Třeba tady bude nějaká časem výstavba díky tomu. A desky budete nabírat tady. A to je to jenom o kousek dál. My tady fakt vytěžili úplně všechny ty stromy. Co takhle přidáme? Trošku křoví. Můžeme sem hodit nějaký ten květník, kde oni jsou. Tadyhle bych mohl dát ten dlouhý.
No to není tak velký kůl kamení. Takhle dvakrát převarvíme, tady koukám, že na několika místech, jak jsem stavil chodníky, tak chodník chybí. Jasně, tady máme další. Další stavbu. Co na tom závodit? 40 lidí, no, mohlo by to být lepší, no, ono to postupně. Ono to postupně začne přibývat. Máme jako 16 občanů, což je jako super. Já jsem tady zadal nějaký pofiderní výzkum fiktivní, který teď vůbec nevím, co je a momentálně ho nepotřebujeme, že to tam necháme běžet takhle na ten poloviční výkon. Ty zaměstnance prostě zkrouhneme, ať od toho víc jezdí. A ty momentálně vyjde primárně o studenty a já potřebuju si vydělat. 15 stačí. Nebo 13 nešťastných, dáme 13 nešťastných. Nebo 14, 13 je blbý číslo, dáme 14. Tím pádem o to víc lidí bude. Hurá, máme tyhle ty oranžové autobusy. Tak, tady jsme udělali tu slavnou zoologickou. U zoo můžeme udělat klidně velký parkoviště. To ona tak velká není, já myslím, že jedno bude stačit. A nemůže tam stroj, takže pošlem chodníkářem. A parkoviště samozřejmě sundáme počet aktivních členů ANOA. No, tady to bude takhle vypadat do budoucna. Uvidíme, co tady děláme s tím školním náměstím, až tady ta škola bude. Mě tady někdo přivedl na zajímavou myšlenku, to jest, kolik stojí jako reálná teplárna, byť malá. A teplárna 42 gigajoulů. Máme samozřejmě znečištění 7 tun za rok, takže by nemohla být tady. Určitě jako ve městě musela by být o kus dál. 20 tun oceli, no. To je okolo 73 tun na těch 200 gigat. A no, tyhle jsou takový jako dost ekvivalentní kouka mezi sebou. No, to je 47 tady cestujících, to je super. No, někteří jako už jdou pracovat do okolí, že ne všichni, co na tu zastávku dojdou, tak pracujou. No, ale tady jezdí plný autobusy. No, já tím pádem zahradím do provozu tenhle. Ať jsou jako všechny a rozjedem naplno tady tu textilní výrobu. To byl kritik. Tady byl, nechci kritizován, to zní špatně, jo. Ale že kámo, máš dost napučováno, nechtěl bych to spíš splácet, než tady stavit kanalizaci někam přes půl mapy. Rozumím poznámce.
chybí nám oceán. Já s ohledem na plány jim teďka dovolím jednu nakoupit. Ale budu si to muset trošku řídit. No a oni to jako tady navezli do toho. Tam to navezli, když ne do toho baráku. Jo, protože tady je památník, jasně. Můžu stavět tři lidi. Tady to nemůžu stavět žádný lidi. No, jako úkolem je momentálně nenakupovat ty, že jo, nenakupovat desky. Já tím, že jsem tady zrušil, tak tady už mají desky vypnutý, jasně, a to už jsem vlastně vypnul předtím. Tady ten sklad tím pádem zmizel, takže zůstaly panely a oceán. Jasně, tady se roztočil ten kolotoč. To odráčkuju tady ten. Tady to video klidně, tady se roztočil kolotoč mobilím. Vykládací tunel je skvělej, prostě líbí. Tím pádem tady zůstanou lehce přebejvat ty produkty, ale to vůbec nevadí. Jo, zmizly prachy, protože jsem nakoupil cel. Je tohle. Jo, to on tady dělá ty základy. Parkuje s tím bagrem uprostřed té dálnice. By ho člověk kopnul. Já, tohle je hotový. A tohle to vygumujem. Se to stihne v klidu zalesnit samo. No, jako tenhle jedno, když to potrvá prostě jako... Jo, on má, hele, má 1700 pracovních dnů. Já mám prostě 18, no, bych se musel podívat na ten stroj tady, jo, silnici. Kdyby ho chtěl třeba koupit, jo. Bagr. No, tak on udělá prostě, on má prostě rychlost 33 za den, to znamená za den udělá tolik práce jako 33 lidí. Když dám buldozer. Tak on paradoxně by měl být dát rychlejší, tak. Vím, že to je obráceně. Ty bagry jsou o něco, ty buldozery jsou o něco rychlejší než ty bagry. Ale v reálu. Absolutně nehraje roli. Jako. To bude legrace stavět z lidí, já myslím, že... Já budu muset něco vyvíjet sem, abych mohl najmout ty pracovníky. Ne? Kolik jich tam je potřeba? Tohle je z základů, takže to veme buldozer. Takže pak 287 minus 56, to znamená nějakých 220 něco. No. No a rozhodně tam nebudeme jezdit v zimě, řekněme to takhle, protože tam v zimě prostě nedojedou, v létě by mohli s těma dodávkama. Jak je na to moje město s volnýma bytama teďka? Ukaz klidně dál od kamery. No. Ve městě došly volné byty. Nejvyšší čas povolit příchod lidí sem, takže za pět, oni tam budou pracovat, tím pádem se tady odstartuje jeráb. A díky tomu, že tam jede jeráb, tak já těch lidí můžu povolit 26. Protože ty první nebudou využitý úplně 100%, je mi relativně jedno. Jo, ale já budu muset ještě udělat tuhle tu. Udělat to hřiště, ale školka, byť teda. Tahle by v docházkové vzdálenosti být měla. 399 metrů, jako úplně těsně koukám. A to hřiště bude fajn, když tam bude.
Tady je všechno, tady můžeme povolit. Dva lidi. Tady je nula, než to tam natahají. Jo, ale zase jo, prostě hřiště. Beton, dělám sám štěrk, dělám sám desky, dělám sám. Takže jasně palivo do strojů a cement a takové věci. Vlastně to furt jako nemám. Vidět si ten sklad, že je bez elektřiny. No. Moc hezky jedou. Se samozřejmě teďka legrace by mohli něco odvíst. Odvezou, paráda, 13 000. 13,5. To vlastně ještě stíhají, protože oni vezou jenom do toho sila, že jo? Nestíhají kombajny. To se vždycky potom přesype, až když jako ty kombajny začnou zpracovávat zbytek těch polí, jasně. Jo, ona ta ekonomika prostě poroste pomalinku teďka už. Jo, ty lidi se vlastně překlopili. A jakmile tyhle ty závody pojedou na více jak 50%, 50-60%, tak jsme jako těžce za vodou, že jo? V tom autobusu teda těch lidí moc nebylo, no ale... A jezdí to tam takový lehce nahusto, no. A co 50 lidí, jaký dobrých. Já ty mají střední prioritu, a nestíhám dělat štěrk. To je taky jako klidně možný, jo. Nevím, kolik mám štěrku. Kolik lidí mi do té štěrkovny jako jezdí. No, štěrk tady není, jo. No ale by to jako chtělo koupit ještě aspoň jedno tohle z toho vozidla. Že on mají, že jo? Počkat na naložení, počkat na vyložení. Kolik ta věc stojí? To zcela vážně. To je nový barák, ne? Jasně, já se nově nastěhoval. Kolik ten krám stojí? Co to je? Sklápěčka? Sklápěč? 33 tisíc mám. A jo, nebudem nad tím jako moc dlouho přemýšlet. Jsem říkal, že tyhle ty věci teda budu spíš splácet, než si budu znovu půjčovat, ale... Ale tohle to ještě uděláme. Tak. Ty se přestěhuješ sem. Ten nesmysl obrovský. Stane úplně jednoduchý úkol v tom vedlejším omu. Naložit, počkat na naložení, dojet sem, počkat na vyložení. Startuj. Tady můžu čekat klidně obě dvě ty auta. Jo, protože tady je problém s tím, že já mám tu vanila budovu, to znamená, tam oni nedokážou navozit dopředu dostatek toho lomového kamene. No, takže to prostě chodí a ty lidi tam jsou zbytečný. Tím tomu trošku pomůžem, doufám.
Zdá se, že loajalita je nízká. A to je. A to si staví památníky ještě. Co? To jsem taky někomu zadal? Asi jo. Evidentně. Sice jsem nějak nezaznamenal ten fakt, že jsem to jako nikomu přidělil, ale jako je to asi klidně možný, jo. Jo, oni jsou napojený tadyhle ještě jako k univerzitě. Je tenhle taky? Tenhle je napojený. Tímhle žumpou není napojený. Takže tam prostě jednou za čas přijedou technické služby. A no, s tím jsem asi v pohodě. Samozřejmě bude napojovat tohle, to, že jo. No, výkon. A to jsou taky nějaký statistický okýnka. Při wish flow. A? V podstatě 0-0 prd. A ani to netím, že by tady, a není tím, že by tady nebyli lidi, takže dobře. Máme ty sklizně, že jo? Tak teďka začíná být takový ten jako boj o zdroje. To exportuje oblečení teďka, víš, primárně. No, vlastně začínají šít ve velkým. Funguje to tak, jak to fungovat má. Tenhle pracuje, jasně, to znamená, no, ta sice nemá palivo. Ty tady nemají elektřinu. Nemá smysl se vozit tolik lidí. Nechte 6, to je ten zbytek, to stejně jako. To stejně stihnou zpracovat prostě moc rychle, oni jsou prostě moc šikovní. No. Jdem zpátky, oni si najdou práci ve městě aspoň. Ta v budově je příliš nízká. Čím to asi může být? Tak propadlo, no a jako. Zprovozníme tyhle a uvidíme, že? Vozníme teplárny, no a se tady tím pádem trochu poklesne výroba. A to mizí dobře teda ty plodiny. Myslím, že jako oni jsou rychlejší, když je to tolik, ale. A vždycky přijede, vyloží to a. Hezky, dej jim to. Já vlastně nevím, co teď
teďka pořádně dělat dál a zadávat, nebo ne, že nevím. Nápady jsou, ale zase jako ono člověk nemůže budovat jako úplně furt. Asi tady dám vlastně upozornění, že až to bude hotový, tak můžou dát laskavě vědět. Tady to se o tom dořeší časem. Tady samozřejmě na tenhle ten vyrovnaný terén bychom mohli udělat ještě to, že jim tady k tomu klidně postavíme vrátnici nějakou. Jakože výhledově do těchto těch výpustí. Na druhou stranu se mi to tady teďka vůbec, ale vůbec nechce stavět. Ploty. Plotová brána. Asi tak, no. Prostojí co? Prostojí ocel, se mi vůbec nechce. Co je ta betonová stěna, ta stojí. Beton. To by šlo. Jo, já když jsem měl ty bagry tady, tak já jsem chtěl ještě udělat tady nějakou budoucí terraformaci v téhle oblasti nahoře. K čemu už nějak úplně nedošlo. Ale bagry mají momentálně trochu jiný problém, že? Bagry si tady hrajou se základama a s kanálem. Jsme mohli nechat si hrát s těma základama a s kanálama. No, oni to sem navozej. No, tady taky žádný bagr není. Jsou tady fakt roztahaný. Roztahaný po tom světě okolo, no. Že tady ten bagr je, no taky výhledově dostaňte ven, prosím. Tohle to necháme klidně navozit. Vlastně tady se houfně prodává. Tady koupím trošku oceli, že to budu potřebovat. Mimo je i na ten rota, možná to budeme potřebovat i na nějaký další barák. Jakože časem. Jinak tady oni zatím dojdou, jo? Je to tak, jak jsem řešil. Je třeba na Facebooku tady lidma prostě, jo. Z tohohle baráku oni dojdou na autobusák. Nejdou už do toho obchodu třeba, jo, ale dojdu do ten autobusák. To znamená, oni prostě ty, kdo chtějí nakoupit, když chtějí nakoupit, tak oni prostě seberou a dojdou na autobus, protože nemají jinou možnost. Kdykoliv potřebuje někdo z nich nakoupit, dojde na autobusák. Tam, o tam tuď nejezdí žádný autobus, který by je za těma potřebama dovez. A oni tam prostě budou hodinu stát, jako cestující. No a pak se prostě seberou a jdou jinam. Pak se seberou, rozvinou se z té zastávky a vidějí, hele jo, obchod je v dosahu. Tak jde a dojde do obchodu, po obchodu chtějí třeba za kulturou, tak jdou sem. Hotovo, šmitec. Nebo chtějí k doktorovi, jo, tak, ale budu to z něj tak daleko potom, proto tyhle ty věci je dobrý mít relativně blízko u sebe. Ono to pak funguje. Ono to pak jde. To je na tom to hezký. Jo, a nehodlám z tohohle mít jako stodílnej tutoriál, ale takhle to prostě jako je. Na tu tajnou policii nepotřebuju, ta tajná policie začne hrát v roli v situaci, kdy
já budu chtít zaměstnávat lidi jako v rádiu a podobně, ale já rádio jednak za A nemám vyzkoumaný, zpěte, jako mohl bych mít postupně jako a furt tady nějaký jako volný místo je a tam víceméně teďka díky tomu jakoby fiktivně nechávám doběhnout nějaký další ty výzkumy typu právě jakože umožňování jako důvěry vládě studentů, ale já si tady s tím můžu hrát, přestože v nový verzi bych nemohl, ono to nemá žádný vliv. Protože já neznám jejich lojalitu, já nemám tajnou policii. Jak je na tom vůbec vězení? Jeden vězeň minulý rok utek. To je zajímavé. Policajti stíhají v pohodě. Soud. Na mě soud vypadá dobře, ty letiště jsou hodně nízký. Soudců tam není tolik, ale teďka se jim další případy tady jako ne, nechytěj. A myslím, že zatím dobrý. Ono je dobrý na to občas kouknout. Ještě koukneme na tu statistiku, ono tady napsáno ekonomie a obchod, což teda kriminalita není ani jedno z toho. Ale třeba minulý rok nahlášeno, 2% nepřišli, zbytek soud nevíde, všechno ostatní je jako pořešený. Letos jedna policie nepřišla. Jen tak pro zajímavost. To je co? No jde strašně daleko, ne? No bo jeden někde. Kde se stalo jako něco, kam nikdo nedojel? Tu značku prostě nevidím. Netuším, kde to je. A já bych neviděl, takhle neviděl ani ty lidi, co? Těma to vůbec nefunguje, koukám. Jo, tadyhle, jakhle žijí děti. Bez ikonky jako vidět, co? Pracovníci v základním vzdělání. Vzdělání nemám. S jakou školou. Dílka života, ale tohle prostě není tady. A to není v tom městě, je to někde jinde. Je to někde jako... Není to, že jsem z někdo vlastně hoval někam do nějakého jako městečka tady jako. To naštěstí všechno vypnutý. Odmítám se tím zabývat. Odmítám se s tím zabývat teďka, s těma značkama, máme tohle to vypnem. Poté můžeme se podívat na ty zbroje, když už jsme na tom. Jsem chtěl plodiny, ty. No, jako v pohodě, oni by to stihli odvozit, tak rád nemají kam, takže to tady teďka budou přetlačovat na hranici. Tam tady. Přidá obilí a export, jo. Já se došli. Zase docházejí prachy, protože oni neexportují hadry, že jo? Jasně. Zase takový nárazník tam nemáme, no. Já jim takhle pomůžu, na půl roku tam půjčíme tu desítku, ať to jako neklesne a to nemám rád, když mi se mi zastavuje výroba potom. Nebo něco takového, no pak ty lidi prudějí a nemají spokojenost a tohle stano. Jo, třeba průměrná produktivita 77%. V této fázi hry jsem opakovaně narazil na to. Já v minulým, já říkám, to... Prostě chvilku není elektřina, nebo chvilku ono to jako kolísá, tak ty lidi jako jsou jakoby naštvaný. A pak, když se jako naštvou kvůli něčemu, že něco jako chybí, tak začínají být problémy, třeba tak jako typicky v tom obchodě, že oni pak jako třeba něco nemají. A oni jako, a teď jim jako klesne produktivita a ty prodavači prostě najednou jakože, no jo, ale prodavači jsou naštovaní a teďka jako makají hůř. Třeba ty jako zapomenete vytápět, to tak jako dobrý.
Na to je úplně jako nejlepší věc, to jsem takhle zažil. Jim klesne prostě spokojenost o 10% nebo o 15%, než jako rozchodíte teplárnu. A teď jako to teď jako zachraňujte, že jo? Oni najednou nemají produktivitu 70, ale 50%. Teď jako ty lidi tam jako nejsou. Do toho je tam nával, že jo? Celá ekonomika utrpí docela solidní zásah, jako. To je 16,5 tuny oceli, ale jsme se rozšoupli, koukám. Jsem taky pošlem chodníkáře, ty mají to okýčkovaný. Že... A tyhle ty tady můžou kopat tohle to klidně. Já na tady mám dostatek bagrů, že evidentně, takže... Jako fajn, kdybyste odvezli nějaký to oblečení. Tyhle ty si ho jedou brát do města, což jako je taky super. No, ale oni tím jak prodávají to obilí, jako ne, že by to bylo špatně. Jo, oni totiž jeli nakoupit chemikálie a já jsem si říkal, kam ty prachy ten měsíc tak zmizly. Dobře, no, tak to vysvětluje ledacost. Tady panely stojí 400, že jo, prostě. Jako relativně prd, že jo. Tak se takhle začnou plnit tady ty. Takže se naskočí jako hromadná jako... Se naskočí taková ta hromadná akce, jakože hurá, to je... Budem prodat věci za 50 tisíc, že a já pak zase budu ty prachy vracet, že taky překlenovací úvěry tohle, to, no, ale s tím jako s tím... Otázka jako vyplatí víc ty úroky nebo prodej toho obilí, že asi furt myslím, že prodej toho obilí, ale spočítaný to teda nemám, pokud se jako, baví počítat tyhle věci, tak... Prosím. A to je prostor. Ale 17 lidí bude. Co? Pro maso, no, tak to není dobrý, hlavina. A ty půlroční jsou jako zrádný, no, ale tak ta suma splatná tam jako roste na ty měsíce rychle. Já budu potřebovat, aby to jako tohle odvozili, no, ale... Jím se nechce. Je to jako nevýhoda toho exportu přes tohle, no. Že dokud oni tady mají prostě veliký množství, tak se jim pro to oblečení nechce. A na týždně je vždycky to, aby člověk měl jako nějaký nárazníkový prachy. Což teda nemám. No abych ještě to, co bych jako v nějaký době chtěl udělat, relativně jako brzo, tak je nějaký jako masný průmysl, já nevím přesně, kde bych ho udělal. A nakonec by mohl být jako v této lokalitě a že by se tam prostě svážilo to obilí od někud, no ale... Že tady jako ty pole byly v plánu tady, že jo. Akorát já nevím, co potřebuje na masný průmysl, no. Případně by dát jenom jako jídlo a maso jako někdy... Maso někde časem. To jídlo je jakoby jednodušší, že jo. Maso můžeme nakupovat. No, jsem jako zpomalím, ať stíhám peníze případně.
likvidujeme. Potravinářský závod. Jak jsme schopni jako uživit produkci města? Jo, jsem takový schopný při maximální produkci 62 tun za den. Že? Tady to má 42 tun. Jo, tenhle ten je asi lepší, no. Třeba v týlce, tenhle ten je malinký. No, jako jsem asi postavím ten největší, co můžem. Ve výhledu. Děláme u něj nějaký decentní silo a tím to jako zhasne, že jo. Ještě něco počíme. No ne, vykašlo, jen počím 20, to mám to sledovat. To já potřebuju. Silnici do něj, SPT nějaký přístup, to je v pohodě. To je dokonce jeden volný bulldozer, to mě skoro překvapuje. A to taky teda jako dobře trvá. Tak, co on má v sobě? 200 tun plodin, no. Což je spotřeba na mé 3 dny. To zase jako není tak dobrý, no. To on samozřejmě by se jako hodilo do toho nacpat nějaký tohleto větší sila. Když postavím, že je jedno, tohle je 31. Nebo třeba aspoň dvě, že aby to mělo jako nějaký 10-12 dnů produkce. Jako tohle je 3, no, takže jako tohle silo by mohlo stačit. Postavit tak nějakou vanila budovu pro změnu. Věc potřebuje vodu. Tak je to blbý. Na to vanila budova taky nemá, koukám jako přístup vody. To asi nebude jako problém. Tak. Exportní sklad má na 2 dny, no, což prostě rozhodně není moc. Takže ono to vyrábí. 30 tun za den, to znamená. Jakož to bude potom sloužit pro docela velkou část republiky. Tak takhle. Se jen takhle pod tím svahem a tady nějaký nakla. Nakládací stanice pro dvě vozidla. Pro 4. Šlo. Vidíme, odkud tam budou jezdit. Jako teoreticky já můžu udělat nějaké nájezdy tady. A tam se jen nedostanou, koukám. A jim potom udělat takhle most. A vyšlo. No, dotáhnout tu silnici sem. Tak či tak, tadyhle potřebuji na lidi. Peníze ještě pořád máme, takže
dostane nějakou tu silnici, jak tam je. Takže takhle. Tady k tomu pak uděláme vedlejší. Vedlejší výjezd, to bude to. A tady jediná otázka. Chtěl jako napojit tu trubku někudy, ale to vlastně nepůjde. No, tam tu teda bude potřeba ještě otáhnout po tom kanál, což bude taky legrace, ale se nějak dotáhne do toho města. Já budu muset udělat tak nějakou větev tudy ještě, tohle tu spodní stranou. Co už máte do sklise nahoší? Máte. Teď už v lozovkách jenom odvoz a prodej. A tady nás čeká docela hezký peníze. No já už odvážím látky, tak je to dobrý. Vrátíme. No, otázka, že jsem takhle nepřehnal teďka s tím, že jo, ale... A pár chvíli to vidět přehnal. Asi počkám, až to vyexportujeme, nebudem tady experimentovat. Až to vyvozí, jak to taky bude jednodušší. No, to žádný buldozer není, ne? No, je jeden. Nechám na médiu tohleto. Jak vypadá tohleto? No to už je hotová, tak to je super. Tak ještě kontrola toho, co jsme tady dneska provedli. Tímhle. Štěrku je dost. Momentálně je to problém vzdálenosti, nikoli produkce. Což se dalo čekat na tady. A tady mám těch sklápeček jenom 5, no. A jezdí docela daleko. No nic. Momentálně všechno. Pokračování tyhle sáky zase někdy příště. Budu potřebovat splatit dluhy. Ne? A tady 13 000 oblečení, tady je 5000 v látkách. Ono to bude.
A je to ti vždycky problém, že by to nakládají podle nějakých procent dublděnosti. Jako každý rok. Tak jo, tak já se loučím. Tím ahoj.